Je to váš otec? Cuesta caminar por la vereda, pinturita callejera, cuesta la vecina. Nova uvádí telenovelu Kačora. V hlavních rolích v českém znění. Ivana Andrelová, Filip Švarc, Oldřich Vlach, Olga Želenská, Růžena Merunková, Kateřina Lojdová, Ivan Jiřík, Filip Jančík, Libor Terš, Eva Horká, Dana Sedláková, Jitka Moučková, Pavel Soukup, Jiří Ptáčník, Dalimil Klapka, Lucie Zedničková, Silva Turbová, Eva Spoustová, Radek Hopech, Regina Řandová, Libor Bouček, Petr Burian, Svatopluk Šuler, Jan Maxian, Radek Škvor, Jan Škvor a další. To není můj otec. Pardon, došlo tu k omylu, tohle není Carmelo Capello. Ale tohle jméno měl v dokladech. No, to je možné, ale... No, mohl třeba Carmelovi ty doklady vzít, nebo je našel. Byl poblíž tohohle muže ještě někdo další? Ano, ležel tam ještě jeden postřelený člověk. A jeho jméno? To se ještě nezjistilo. Kde je teď? Je na oddělení, budou ho operovat. Omlouvám se za ten nepříjemný zážitek, je mi to velice líto. Počkej. Chceš mi říct, že mám k sobě tu kudlanku nalákat a záměrně k něčemu vyprovokovat? Přesně tak. To je jediná cesta k úspěchu. Ty ses asi úplně zbláznila. I když si ji držím od těla, tak mě chce znásilnit. Takhle mě slupne jako vulmaliny. Ale ne, neboj se, nic se ti nestane, vůbec nic. Mám už všechno promyšlený. Uvidíš, je to naprosto geniální plán. Já nevím, mně se to nezdá. Tak co je to za plán? Nejdřív tu lochnesku svedeš. Vydráždíš ji, jak jen to půjde nejvíc, a až to bude skoro vypadat, že tě spolkne i s botama, kdo se objeví? To já nevím. Policie? Požárníci, záchranka, kdo se objeví? Tvoje ctěná, milující a věrná žena, to znamená já. A hned, jak tě načapám příčinu s tou špekatou harpí v posteli, tak udělám skandál, začnu ječet, bla. Všechno to, co asi ječí manželky, když přistihnou manžela in flagranty. A ty řekneš jenom, takhle to není, je to úplně jinak, bla. To zní špatně, je to dobrý plán. Takže to není šílené? Ne, myslím, že je to naprosto šílené. Až tak šílené, že by to mohlo být. A po takovémhle skandálu je nezbyde nic jiného, než zbalit fidlátka a vypadnout z domu. A bude se propadat hambou. To pochybuju. Ta nemá ani šajn o tom, co je to stydět se. V tom tedy souhlasím. Ale já budu mít pádný důvod požádat ji, aby opustila náš dům. A to okamžitě. A Giuseppe mi na to nebude moct říct ani jedno slovo, ani zrušit obchod. Protože jeho drahoušek bude mít na krku aféru. Tak jak se ti líbí můj nový nápad? Jednou. Ti to oplatím. Jednou? To by bylo trochu málo. Ale radši počkej, až jak to dopadne, aby to nakonec nevybouchlo. A ty si ji pak nemusel obšťastnit. A víc než jednou. Řekneme to ostatním. Ano. Jdem. Thank you.
Nemyslel jsem, že budu někdy takhle šťastný, že tě vidím, tati. Hrozně moc se mi ulevilo. Máš Rosario, nemůžeš mi to zapnout? Za prvé nejsem Rosario, jsem Meča. I když naštěstí je na chvilku. A za druhé nic nezapnu, dokud mi nepovíš, co je s tím tvým profesorem. Neřeknu ti ani slovo, protože bys to obratem vyžvanila bráchovi. Aha, a to myslíš vážně? No dobře, když nemáš zájem, tak si to nech. Mě to nezajímá. Ne, počkej. Pojď sem, řeknu ti to, hořím touhou si o tom s někým popovídat. No, tak dobře. Povídej, co bylo? Viděla jsi ho? Jo, viděla. A byl skoro k nakousnutí, sladký jako snad nikdy. No a co říkal, o čem jste mluvili? Nebyl moc dotěrnej? Ne, jen si se mnou povídal a taky s Kamilou. Jako s oběma? Ten úchylák si snad plánuje orgie. Bruno, Moravio! Ne, pomátla ses, co to vyvádíš? To ty ses pomátla, ty a ta tvoje kamarádka. Ale, ty si hned kdo ví, co domýšlíš. Ezekiel si začal s náma oběma, ale s každou zvlášť, tohle nám tam řekl, teda, tak jsme to pochopili, že se zkrátka nechce rozhodovat jen tak na blind, chápeš? Proto se s vámi sešel? Mhm, jo, povídal ještě něco, ale to není podstatný, ale co je pro mě o hodně podstatnější, tenhle ten výkvět mužství. Řekl, že jsem pěkná, zralá a moc milá, věřila bys tomu? No, nějak se mi nechce. A Kamila, co jí řekl? No, o Kamile si myslí to samý, ale to je fuk, protože až nás líp pozná, dojde mu, že já jsem stejně božská jako on, zatímco ona je malá žába, co sotva přestala cumlat dudlík. Tahle chudinka mi přece nemůže konkurovat, nemyslíš? Jo, já si hlavně myslím, že ty a Kamila si kvůli tomu vykukovi brzy vjedete do vlasů. Což? Ale jak se mohli takhle splést? Jo, je živý, teď jsme ho viděli. Je v narkóze, ale mimo nebezpečí. Ach, bože můj, děkuju. Ale jak bože. Se to mohlo stát, já to nechápu. My se domníváme, že ten mrtvý ukradl Karmelovi doklady a proto pak nemohli zjistit Karmelovu totožnost. Ano. Ale jak na tom tedy je? Říkají, že se brzy zotaví. Vlastně se znovu narodil. Co říkáte? Ale to je přece úplný zázrak, to je zázrak. A kde je Herman? Kde je teď u otce na to, co dneska prožil, asi nikdy nezapomene. Myslím, že bychom to měli říct i našim dětem. Půjdeme? Nebojte se, jim vědět, jim zavoláme. Dobře. Jdem za Hermanem. Pojď. Jak ti je? Mám pocit, že se mnou všechno točí. Jenom klid, posaď se. Nemohli jsme tomu vůbec uvěřit. Herman tam stál a málem sebou sekl. To je hrůza. Ale naštěstí s velmi dobrým koncem, ne? Jo. Už se ti vrací barva. Už je mi líp. Dost tě to sebralo, viď? Hodně. Když mi řekli, že Karmela někdo zastřelil, ucítila jsem takovou bolest, že se mi až zastavil dech. To až teď, jako by se mi do těla vracel život. Miluješ ho, viď? Ano. Teď si uvědomuju, jak strašně moc. Tohle je zázrak. Rád je vidím pohromadě. Konečně je to tak, jak se patří. Někdy musí
ten nahoře použít hodně drsné prostředky, aby s námi pohnul tím správným směrem. Viď, Hermáne? Neposlouchal jsem tě. Nebyl jsi připravený mě slyšet. Mluvil jsi s doktory, Hermáne? Ano, je stabilizovaný. Když to půjde dobře, nebude trvat dlouho a propustí ho odsud. A potom vám připravím v domově společně, že na něj přijdeš. Ano, Kato. Já tam pozvu taky Carmela, víš? To vůbec nevadí. Vážně, Kačoro, ty mě překvapuješ. Nikdy bych nevěřila, že vydržíš tak dlouhou dobu vedle Bruna a nestane se vůbec nic. Co to žvaníš, ty jedna? Já vydržím měsíce, dny i staletí vedle Bruna, aniž by k čemukoliv došlo, protože já mám, a ty to víš, svýho kluka. Jenomže teď jsi vzala jinýho, nebo ne? A vzala jsem si Bruna jenom na oko, to je celé přeci jen bouda. Jo, bouda, nedělej ze sebe nevinátko. Ty totiž už dávno tušíš nějaký malér, tak to zapíráš, ale stejně ti dělá moc dobře být provdaná Samoráviu, i když je to jen na oko. Že tě huba nepálí, tak to není. Než bych si vzala tohodle bručouna, radši se nechám zabásnout, ať mě radši pověsej, ať mě uvrhnou do temné kopky. Nemáš dojem, že to trošku přeháníš? Jo, mám dojem, že trošinku jo. Ty jsi Brunem úplně posedlá. Jsi jak bez sebe. Dokonce žárlíš i na tu Taliánku. Ale, nebuď směšná, ale prosím tě, já, že žárlím na takovouhle hrůzu, to ani náhodou. A dost, už mě pěkně unavuješ. Jo, unavuju, jenže ti říkám pravdu. Potřebuješ něco? Ne, nic, co tu tak pozdě děláš. Nic, nemohla jsem usnout a jdu se napít. Jasně, a přitom chceš slídit. Měla bys pracovat pro nějaký noviny, když tě tak hrozně baví schánět informace. To mě nenapadlo, ale sedlo by mi to, že jo? No jo. Je hrůza, co ta Taliánka dělá panu Brunovi. A co mu dělá? Ty žiješ ve skleníku? Pořád na něj dělá oči, jo, a svlíká ho pohledy. Aha, jo. A neříkej, a co dál? Co já vím, cokoliv, posílá mu pusy, pořád ho osahává po chodbách a honila ho dneska po kuchyni. Nestačil utíkat. Je mi ho líto. Hnusný. Jo, hnusný, je to sprosťárna, ale tobě to může být jedno, nerozčiluj se. Co to žvaníš, já nejsem rozčílená, co je mi potom, co pan Bruno vyvádí, já jsem tady jako vychovatelka, tak co to meleš? No, ale teď si... Přestaň a dej si pohov, nebo to schytáš, kdy konečně pochopíš, že já nestojím o žádné drby. Hele, chceš to snad vysvětlit jinak, co? Vždyť jsem nic neřekla, co vyvádíš. Neřekla, celou dobu meleš, ty slepice. Ja, slepice. Jen tě říká pravdu. Ty totiž umíráš žárlivostí. No, jak mu je? Docela dobře, jde to. Naštěstí to dobře skončilo. Já tomu nemůžu uvěřit, Kato. Víš, nejvíc věřící jsem tady já, ale taky jsem z toho vedle. Musím požádat otce Orásia, aby sloužil děkovnou mši. A na to zajdu i já, na mou věru. Roberto, odvezeš mě, za chvilku bych měl otvírat bar, ale jestli tam nedorazím včas, tak mě Elena zabije. Jasně, svezu. A Santi? Ten má ještě půlnoc, určitě ho budu tahat z postele. Sestro, odvezeme i vás. Ano, na tebe čeká Elena a na mě tucet dětí, které mi obrátí domov vzhůru nohama. Tak pojďme. Chci vidět Carmela, pohlídáš papíry? Já na ní dohlídnu, neboj se. Potom se zastavím. Dobře, čekala jsem spoustu věcí, ale tohle... Ahoj. Dobrý den, Stefanie. Cože, Bruno? Madonna Santa, co tu děláš? Co pak je? Vadí ti to? Ne, mám jít pryč? Ne, jen skoro ještě spím. Ano, já vím. Dívám se na tebe už dlouho. A proč, něco se mnou je? Co je to? Ne, vůbec nic s tebou není. Tak co je? Stefanie. Ano? Já už to dál nevydržím. Ano. Toužím se na tebe vrhnout. A opravdu? Ano, opravdu. Ty myslíš, že jsem z kamene. Ne. Bylo hrozné říkat ne, když jsem chtěl říct ano. Celou noc jsem o tobě snil. A Bruno, mně se taky zdálo jen o tobě. Ale takhle už to dál nejde. Ne. S
jsme si souzeni, musím tě mít, já musím. Pojď na mou hruď, miláčku. Ne. Chci to v manželské posteli. V manželské posteli. Platí. Dnes odpoledne. Ty a já v manželské posteli zažehneme oheň milostné rozkoše. Měl by ses jít trochu prospat, už padáš únavou. To je dobrý. Určitě. Dojdu se trochu opláchnout a ještě to pak na chvíli zůstanu. Ostatní to už vědí? Jasně, všichni už to vědí. To bys neřekl, jakou z toho měli radost. Jo, a děkuju vám. Prosím tě, proč? Byl jsem nesnesitelný a nijak mimo. Zač nás máš. Jsme snad přece tví kamarádi, nebo ne? Zkusím se začít chovat trošinku líp. Tati, to jsem já teď. Já, uklidni se. Ale co děláš tady u mě? Dávám tu pozor. Co se stalo? Chtěli tě okrást a postřelili tě, ale dopadlo to dobře, protože jsi to přežil. Nechoď pryč. Neboj se, já nikam nepůjdu. Slibuju ti to. Zůstaň tady se mnou. Myslím, že Bůh mi dal druhou příležitost. Děkuju, pane. Děkuju. Když mi řekli, že je Carmelo mrtvý, bylo to, jako kdyby mi naráz zmrzla všechna krev, co mám v žilách. Jakoby celičký svět někam zmizel. A jakoby celý můj život ztratil smysl. Pane, řekni mi, co teď budu dělat? Co udělám se svým posláním? A se svým životem? Líbí se mi to, je to hezké. Co je Normo, proč nejdou děti k snídani? Lautaro už posnídal a odešel. A Josefína ještě nevstala. To je škoda, že Lauto odešel. Chtěla jsem se zeptat, jestli to byl on, kdo mě zamkl v pokoji. Jistě, že to byl on, miláčku. Kdo jiný by to mohl být? Bruno, dneska ráno nám volal pan Barigotti. Aha, co říkal, je v pořádku? Říkal, že měli za letu komplikace, nějaké turbulence, ale prý už přistáli. Ještě, že jsem tu zůstala. Proč vadí ti turbulence? Oh my life, co pak by jí mohly snad turbulence nevadit? Jsou příšelné, re-all. Třeba já z nich hrozně zvracím. Ty ne? Ne. Není to tak zlé, ale tady si rozhodně užiju víc než táta. Jen si nemyslete, slečno Stefánie. Ty vodopády jsou opravdu nádherné. Sí, jenomže tento dům je tak dolče, tak útulný a tak plný vzruchu. O tom tedy není pochyb. Chystáme se dneska z Berní na nákupy. Nechceš se připojit? Tante grácie, ale raději zůstanu tady a v klidu. Líbí se mi soužití v tomhle domě. What a pity. Hodláme strávit all the time in shopping a nakoupit si absolutely všechno. Jestli ovšem nevadí, že se vrátím až před setměním. Zajisté, ty moje srdíčko, neomezuj se a zůstaň jak dlouho potřebuješ. Fajn.
13. 14. No, ještě jeden. 15. Skvělý. Ezekieli? Ano. Mám na tebe jeden dotaz. Ptej se. Ale potřebuju, abys odpověděl, pokud možno co nejupřímněji. Ty mě asi bereš jako, tedy jako dospělého člověka, tedy jako zralou ženu? Ani náhodou. Já tě beru jako děvče, které je schopné neuvěřitelných rozverností, zrovna když to člověk nejmín čeká. Ale proč to říkáš? Vždyť já už jsem přece hotová žena. Ne, ty jsi malé děvčátko. Velmi cudné, ale také odvážné a to mě velmi zaujalo. Zaujalo mě to, když jsme spolu tehdy byli v posteli, Bernardo, a... Poslouchej, něco mě přitom napadlo. Poslouchej. Co, abychom si spolu zahráli na školku? Co? Jo, já ti udělám culíky, Bernardo. Udělám ti maličké culíčky, dám ti mnich mašličky a dám ti něco cucet, Bernardo. Co si to dovoluješ? Co si to dovoluješ, ty jeden z prostáků? Ne, Bernardo, já tady mám pro tebe lízátko. Nosím ho v kapse pro prvňáky. Tak, co říkáš, co? Porajme si spolu. Ne, stačí, přestaň, tohle si strč někam a je konec hraní. Přestaň. Kolik je? Je 10. Ah, proboha. Co je? Tak se rychle zbál a vytrať se zadním východem. Honem, co no tak dělej, pospíš si. Bernardo, co je? Tady máš věci a hlavně rychle běž. No tak honem. Oh. A já se bál, že to bude malér, když se trochu opozdí. Syn vás pěkně překvapil. Po dnešku musíte víc věřit. Tak co, Francisco, když mi to Santi vykládal, nechtěla jsem věřit. Ano, je to vážník nevěřit. Zní to jako nějaký výmysl, že jo? Víš, jak budeme Carmelovi říkat? Jak? Podle toho filmu. Muž, který přežil smrt. Ty máš nápady. Francisco, a jak se Carmelovi daří? Dobře, brzy bude jako rybička. Léčí se, ale nebude to dlouho trvat a pustí ho, takže... To je opravdu zázrak. Ne, tohle byl pouhý omyl. Zázrak je, že si Santiago přistal, aby otevřel líček. Bernie, prosím tě, samozřejmě, že tě nepovažuju za malé děcko. Takže tedy nemám infantilní osobnost? Hloupost. A nenech si od Reynalda namluvit takové nesmysly, to ani náhodou. Opravdu? Řekni, mluvíš teď se mnou upřímně, Dolores? Ale jistě, neumím si představit, že bys dělala něco dětinského. Když jsi se naposledy s něčím tajila, jako by to byla nezbednost. Pokaždé, když mám hodinu s Ezekielem. Co pak si někdy zapírala a říkala, že si nic nepamatuješ? Jo, dvakrát. Když jsem se vyspala s Ezekielem a pak, když jsem se vyspala s tím ex. Například, chováš se někdy jako malicherný umíněnec? S Lautarem skoro pokaždé. Nebo jako pubertální hysterka? Jsem úplně stejná jako Josefína. Nebo jinak, máš nějakou fixaci? Jsi snad něčím nebo někým posedlá? Rosario a Čavalovou. Nebo snad bezostyšně lžeš, abys dosáhla svého? Bože můj, Barigotyovým. Vidíš, můžu ti tady vyjmenovat nekonečnou řadu nejrůznějších dětinskostí. Ne, tohle mi docela stačí. No, to se mi ulevilo. Takže můžeme začít mluvit o vážnějších věcech? Samozřejmě. Budu-li upřímná, Bernardo, dělá mi starosti, že se kolem tebe motá ten ovád stižený úbytkem vlasů. Kdo? Reynaldo. Zatím jsi měla docela kliku, ale brzy tě donutí padnout. Padnout a kam? No do svých osidel přece. Divím se, že jsi na to nepřišla sama, ten chlap je dobrodruh. Užívat si života, to jediného zajímá, je to gigolo, nic jiného. Ale no, tak, Dolores, Reynaldo má svou úroveň a je velice distingovaný. Jak můžeš říct, že je gigolo? Na úrovni a distingovaný? Je to jen opelichaný lišák, zběhlý v balamucení neopatrných nešťastných žen. Bernardo, prosím tě, pozor. A proč ne? Protože, prostě proto já už jsem pro tenhle podnik udělala dost. Ale tohle není legrace, co mám teď asi udělat? Co je mi potom? Nevím, co budeš dělat, já nehodlám dělat vůbec nic. Stačí, že jsem podvedla Meču, která si to nezaslouží. Nikdo tě do toho nenutil a navíc byla to ty, kdo tvrdil, že je přece nutné se propasta Moravia obětovat. Takže se nechovej jako malé děcko. Tohle mi už víckrát neříkej. Já jsem už tomuhle podniku přinesla hodně obětí. Málem jsem ztratila i přátelství Meči, mé nejbližší přítelkyně. To je ti málo? Ano, to je mi málo. Podívej se na mě. Moc k tomu nechybělo a byl bych třikrát drsně znásilněný.
Jediné, co chci, je, aby si vyšla s Rosario po nákupech, nic víc. Bruno, jsem ochotná udělat cokoliv pro podnik, téměř cokoliv, ale nedonutíš mě vydávat za svoji přítelkyni tu nechutnou poběhlici. Ano, to radši umřu. Půjdeme teď s mojí milovanou Bernie na nákupy. To bude krása. Víš jistě, že nechceš jít s námi? Ne, tante Grácie, radši zůstanu a odpočinu si. A proč už vlastně nejdete? Ha? Za chvíli se mám tam nahrnout davy lidí. Bruno má pravdu, bude líp, když hned vyrazíme. Do 2 hodin nás tu máte. Ne, tři. Zabere nám to nejmín 3 hodiny. Mám totiž vyhraněný vkus a hned tak něco mi nepadne. Miláčku, musíš to tady beze mě vydržet, ano, víš? Ano, miláčku, ano, čau, neboj se, zvládnu to, neboj se. Užijte si to, zlato, užijte si. Hrozně se těším, a co mějte ty, Bernie? Mějte se hezky, ano? Jdeme. Ano. Ahoj. Čau. Ahoj, miláčku. Čau. Ahoj. Čau. Vrhni se na mě, nebo omdlím, brouku. Počkej! Mapečky, vždyť už odešli. Tady by nás mohla přistihnout Norma nebo Pierina. Neříkala jsi, že parhneš potom, aby se to stalo v manželské posteli. Ano, v manželské posteli. Chci, aby tam po nás zůstala vůně, která ano, hned tak nevyprchala. Ano, to je ono. Tak utíkej hezky napřed a já za tebou přijdu. Pospíš si, Karmio, pospíš si. Ano. Já už celá hořím. Hořím jen pro tebe. Já už taky hořím. Usplápolám. Karmio. Bože, co by člověk neudělal kvůli obchodní dohodě. Je ti líp? To je teda něco. Být zhůru celou noc, to nejde. Už jsem na to trochu moc starý, nemám na to věk. Tak si běž na chvíli odpočinout. Ne. Dojdu pro kafe. Dáš si? Jo, jasně. A nemám tě doprovodit domů? Ne, děkuji. Ne? Bolí mě hlava. Ahoj, Hermány. Jak se máš? Co ty tu děláš? Sestra Katalína mi řekla o tátovi, tak jsem tady. Kdyby si chtěl nějakou právní pomoc, nebo cokoliv, nemůžu ti pomoct? Potřebuješ něco? Ne. Myslela jsem, když jsme spolu dřív pracovali. To je pryč. No, kdybys něco potřeboval, víš, kde mě hledat. Jo. Tak já... No, děkuju. Co to sakra děláte? Loupu brambory. A co bych asi tak dělala? Voním se, ne? Oh, a proč jste to neudělala, než jsme vyjeli? Spěchala jsem a zapomněla jsem na to. Kéž byste zapomněla na dobro. Teď mi načichne auto a bude to tu zapáchat jako vrstoce. Tak bacha, to je totiž urugvajský parfém. Aha, no jistě. Smrdí jako přístav v Montevideu. Prostě jen žárlíte na Urugvaj. Ale prosím vás, v Urugvaji nemají nic jiného než ručně pletené svetry a kasino Punta del Este. Punta del Este, Punta del Este, to je načichlý od Argentinců, kterých je tam furt plno. Víte co, mám toho už pokrk. Jak vás, tak toho smradu. Vracíme se domů. Ještě nemůžeme zpátky, ještě je moc brzo. Nejdřív se to musí doma dostat do varu, rozumíte? Tady poblíž je fajn podnik. Dělají tam skvělý jehněčí, patří to jednomu Urugvajci. Budete nadšená. Jedem. Nesahajte mi na volant! Co je to za parfém? Tobě to nevoní? Ne, voní nádherně, náramně, jenomže až sem vkročí meč a bude jasné, že se tu něco dělo. To pust z hlavy, neboj se, já chci, aby si dnešek zapamatoval na celý život. No, to určitě, na tebe se, ale měj strpení, potřebuju se trošku rozehřát. No to se neboj, to je totiž moje specialitka, já... Ano? Tě rozparádím, než bys řekl šulec. Líbí se ti moje košilka? Je rozkošná. Tohle je italské hedvábí, ano. Proč ji chceš svlékat, když je tak moc vzrušující? Ano. Jak chceš, já si ji nechám, ale tebe zbavím košile. Dobře, ale pomalu. Já si rád vychutnávám každýčký krok. Uvolňuj mi pomalu dírku po dírce. Ahoj. To je namluvení, ne ke koukání. Dívám se, kolik je, nemám hodinky. Ale upřeným pohledem čas moc nepopoženete. Pořád nám ještě zbývá 30 minut. Tak proč už nevyrazíme? Pojedeme. Ne, Bruno říkal, abychom byli přesně. 30 minut sem, 30 minut tam. Já nevím, co je v tom za rozdíl, prosím vás.
Já vůbec nechápu, co tu s vámi dělám. Je to pro vás tak složité pochopit? Domněle jsem si vyšla po nákupech se svojí příbuznou, protože jako domnělá Brunova manželka mu dám příležitost vybičovat chtíč ty taložky, ale pak se tam zas objevím a stropím ty ropuše výstavní skandál, protože mi s ním domněle nasadila parohy. Chápete? Já nepotřebuju, abyste mi tu pitominu vykládala, znám to tak už dokonce. Tak se pořád ptáte? Já se na nic neptám. Jen říkám, že nechápu, co tady dělám zrovna s vámi. Vždyť to povídám, domněle jsem šla nakupovat se svojí... A stačí, prosím vás. Byla to řečnická otázka, nic víc. To jako, že jsem pro vás vzduch? Tak vy jste pro mě vakuum. To ne, tak tady už nebudu ani o vteřinu díl. Ano? Jarny? Čau. Au. Mečo! Tak nech to. V pohodě? Ne. Opravdu ne. Ne, to víš, že ne. Všecko dobře dopadlo, tvůj táta je naživu. Smířili jste se, to nemůžeš být ani na malou chvilku spokojený. Takový tak už štěstí, přestaň, co pak ty to nechápeš, pro boha. Je toho na mě moc, je mi pořád tak nějak divně. Oživnutí otce, zmizení těch kačořiných fotek, já už nevím, jsem z toho prostě na větvi. Ty to nechápeš. Jasně, že to chápu, ale pust to teďka z hlavy. Pojď, radši mě ne. Radši masáž, ano? Nechci žádnou masáž, nech mě na pokoji, prosím tě, uklidni se, já toho mám plný kecky. Dva dny jsem skoro nespal, ale... Tobě jde jenom o to si to se mnou rozdat, ale já nechci. Rozdat si to? Ty jsi ale hulvát, víš? No, ne, no tak prosím tě, co hnedka tak vyšiluješ, uklidni se. Ne, nemůžu se uklidnit, celý den se ti snažím jen pomáhat, dělám co můžu, ale teď si to už přehnal. No, teď už to přehnal, já už na tebe kašlu. Ne, počkej, poslouchej mě, hubeňůre, mám já tohle snad zapotřebí a bože můj, pěkně mě štvete všechny. Že mě to nenapadlo dřív. Kdy mě ta ženská konečně přestane otravovat? No, co pak tu vy dvě děláte? Sedíme tady jenom tak. Nemůže mluvit jen jedna? Klidně mluvte. Ne, začněte, nechám vám slovo. Proč? Řekla jsem jedna. Berny? Jo, proč by ne? My čekáme tu na Bruna, šel doprovodit Giuseppeho a Stefanii tady do školky. Do školky? Jo, oni si tam chtějí koupit datlovou palmu. Datlovou palmu? Jo, totiž Giuseppe mu se ohromně líbili, takovejhle druh v Itálii nemají a chce si jednu odvést, vysadí si v zahradě, aby mu stínila a dávala datle a aby si pod ní mohl zalézt, až bude nasávat. To si tu palmu povezou letadlem. To ne. Koupíš si jen takovou malinkatou sazenku. Představ si, tu spoušť zrostlá palma a v letadle by všechny rozmačkala, včetně pilota a letuše. Ale to určitě chápe, že palma v letadle, to by přece... Že... A neměla bys být radši s dětmi? Já jsem tu s dětmi. Právě, že tam šli taky. Víš, jak Lautara fascinují vzácné rostliny. A jen mi dělá starost, aby Josefa nezačala pěstovat nějaké ty podivné byliny. A potom, aby je nechtěla i kouřit. Jistě. Krátíme si tady čas, než se všichni vrátí ze školky. Tak jo, počkám tady s vámi. Moc ráda bych Bruna viděla. Ale může se to protáhnout. Hodně. A jo. Já stejně nemám co dělat. Navíc mi Bruno měl včera volat, ale neozval se a já mu taky nezavolala, takže počkám tady na ní s vámi. Dobře, proč by ne, tak tedy počkáme. Jo, počkáme na zázrak. Číšníku? Chybí ti něco? Jo, asi mi upadl u dětí v domově.
Můžeš mi říct, co máš v té palici? Co? Jak dlouho mě chceš ještě takhle vytáčet? Jak dlouho? Ha? Brunovi to trvá, co? Vidíš, já jsem tě varovala. Mečo, jestli něco máš, tak si klidně běž. Jo, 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 stejně se na nás asi vykašlali. Už to tak vypadá. Počkej, kolik je? Hele, už je strašně moc, je to tak. Přece není tak složité sehnat datlovou palmu, ne? No, odskočím si. Jo, a nesedej si na prkínko. Dej si tam napřed kus papíru, až pak si na to sedni. Nebo si radši nesedej. Co teď budeme dělat? To nemám vůbec ponětí. Teď už nepůjde o domnělou nevěru, ale o opravdický znásilnění. A bože můj, musíme něco vymyslet. Nic mě nenapadá. A mě taky ne, ne. Nekoukejte na mě, já nejsem profesionální lhářka. Hele, nesnažte se mě zase naštvat. Teď není správná doba na hádky. Snažte se myslet hlavou. Máte ji jen na to, abyste v ní přenášela piliny? Přestaň, blázníš, Hermáne, pust mě. Ty mě dovádíš k šílenství. Hermáne, no tak prosím tě, na co narážíš? Necháš mě už bejt. Necháš mě, je ti to jasný? Je to jasný, prosím tě, pust mě. Ne, vrať mi ty fotky. O čem to mluvíš? Vrať mi ty kačořiny fotky, co jsi mi vzala u mě doma. Vlezla si ke mně a ukradla prosím mě. Prosím tě, pust mě už. Jak bych se k tobě dostala? Naval jak ty tě to mohlo fotky. Napadnout? Ten prsten byl u mě doma, tak ze mě přestaň dělat vola. Vrátíš mi ty fotky, které jsi ukradla? Už je nemá. Kde teď jsou? Jsou z nich malý kousky. Roztrhala jsem je. Tak co, zabiješ mě, co? Na co? To nemáš právo, chápeš? Rozumíš? Ty přece taky nemáš právo mě pořád přehlížet. Udělali jsme dohodu a já ji dodržuju, je to jasný? Ale k čemu to je, když se bez tebe usoužím, miluju tě? Přestaň se chovat jako nadržená pubertečka, slyšíš mě? Já tě miluju, lásko, já nech tě toho! Miluju. Musíme si udržovat maximální odstup, rozumíš? Já jen vím, že tě miluju. Ty měsíce, kdy jsem tě neviděla, neměl můj život žádný smysl. Já o tebe nechci být pryč. Dej sem klíčky. Dej sem klíčky! Nastup. Už vím, dejte mi mobil. Dejte ho sem. Honem. Ano? Dobře, tak jo, dobře. Já jí to vyřídím. Co, něco nového? Jo, zrovna volal Bruno. Říká, že na tebe čeká v baru u Markýze. Je to kousek od zastávky. A já vím. A neříkal ti proč? Ne, ale říkal, že se mu povedlo zdrhnout těm Taliánům, někde je nechal. A to je dobře, moc ráda ho uvidím. A řekl v kolik? Už na tebe čeká. Už čeká? Tak to musím běžet, já jdu. A kolik vám tady máme? Jo, zacvaknem to, nedělej si hlavu. Čau, díky, ahoj, čau. Zmákli jsme to. Co zmákli? Jak zmákli? Nezmákli jsme nic. Já nedopustím, aby si nějaká podlá, jedovatá potvora, jako jste vy, zahrávala s city mé drahé meči. Co teda chcete udělat? No, co jsem měla udělat hned na začátku. Řeknu jí pravdu. Mečo! Už jsem nemohla snášet pomyšlení, že bys byl po celou tu dobu s jinou ženou. S jakou jinou? Řekni, že já jsem pro tebe ta jediná. No ale, Karino, přece jsme se dohodli, že po smrti tvého manžela se spolu nebudeme stýkat při nejmenším půl roku. Ano, jenže bez tebe byl pro mě každý den jako věčnost. Ale každá schůzka představuje riziko, kterému je lepší se vyhnout. Já už nechci vyhýbat, chápeš? Chci se vyhnout trablům s policií. Skutečné nebezpečí představuje tvoje snoubenka, která pořád lítá na svobodě. Budeš sedět se založenýma rukama, zatímco se ona pokouší dokázat svou nevinu? Ne. Něco udělat musíme. Budeme mít klid teprve, až bude kačora za mřížemi.